A nyní pro vás máme připravenou hokejovou ligu dorostenců. Před utkáním byli Kroupští na třetím místě tabulky a Rakovničtí čtvrtí. Po první třetině byl stav zápasu 1-1. V úvodu druhé třetiny využili domácí přesilovku a vedli 2-1. Trefil se Bauer s číslem 26, asistoval Klein. Rakovník své šance nevyužil. Potom přišla ukázková akce Kralup. Střelcem byl Klein s 15, asistoval Bauer a Kraček. To domácí hráče ukolébalo. Rakovník využil chyby domácího týmu a potrestal je. Trefil se Prokop se 24 po asistenci Truxy. A rázem to bylo 3-2. To hosty povzbudilo. Při hře 4-4 se zmocnil puku rakovnický Jogl s 23 a vyrovnal stav na 3-3. Při jednom z protiútoků se opět prosadil Jogl a za asistence Povolného dal hostům vedení 4-3. Těsně před sirénou využil zmatku v domácí obraně Truxa a za asistence Prokopa dostali Rakovník do vedení 5-3. Třetí třetina byla vedena úspornou snahou obou rivalů změnit skóre. Kralupští své akce nedokázali realizovat. Dokázal to technicky zdatný Etcher se 7 a snížil vedení hostů na 5-4. Hosté začali hrát na jistotu, ale někdy i faulovali. Toho domácí bohužel nevyužili. Byli to naopak Rakovničtí, kteří využili vysunutého Zujalíka s 10, kterému přihrál Schläger s 18 a hosté opět vedli 6-4. Kralupy se prosadili až při 5minutové přesilovce Kračkem. Rakovník vedl už jen 6-5, potom domácí pozapomněli za svými zády Schlägera s 18 a ten po přihrávce Černého se nemýlil. Rakovník opět vedl o 2 góly 7-5. Ale ještě přišel ke slovu domácí Kraček s 9, nádherně se protáhl obranou hostů a bylo to 7-6. Hosté opět vedli o jedinou branku. V nervózně hraném závěru rozhodla střelecká ikona Rakovníků Truxa se 14. Po asistenci Zujalíka dal konečnou podobu skóre 8-6 ve prospěch rakovnických hráčů. Domácí by si alespoň bod zasloužili, ale hokej se hraje na góly a těch dali Rakovničtí víc.